Já jsem původně chtěl mluvit obecně o promisech, nakonec jsem to trošičku zredukoval, abych se vlezl do nějakého časového limitu, který je nad 5 minut, mimochodem. Budeme mluvit o klíčových sloučkách async await a jejich chování. A taky si povíme o tom, že ne všude se tyhle ty klíčová slovíčka chovají stejně, protože taky mám v C-Sharpu a povíme si o těch rozdílech. No, co mám tady? Nějaký kód, který vidíte, prostě spouští se tři nějaké asynchronní operace, co dělá await, všichni víme, na ty operace se čeká, spouští se postupně. Já vám ukážu, mám takovou utilitku, která do command line dokáže vypláznout nějaký execution graph tady těle těch asynchronních operací. Vidíte prostě run 1 je název té funkce, co se pouští, ta celá je vlastně to a končí až poté, co se postupně provedou ty jednotlivé tři tásky. Super, jednoduchý. No, co se stane, když nějaký takový task z nějakého důvodu failne? Ten třetí parametr je, vidíte název fail, důvod proč failne. Zkusíme to pustit a ukážu vám znovu ten kód. Mám tady samozřejmě nějaký try-catch, logicky, když to failne, tak by se to mělo dostat do catche, že jo? A ta chyba se nějakým způsobem zpracuje. Zpracování je taky asynchronní, pouští se tam nějaký task error. To jenom proto, aby to šlo vidět v tom execution grafu, můžete se podívat zkrátka. Toto je ta funkce, celá prostě skončí tady. Spustí se úloha 1, úloha 2, ta failne, to je ten křížek, to je fail. A potom se spustí task error. No, co se stane? Když nebudeme čekat na výsledek toho sfailovaného tasku. No. Ta chyba se vůbec, ale vůbec nespracuje. Spustí se task 1, task 2, task 3 paralelně spolu, protože na task 2 se nečeká. A jak vidíte, error se vůbec, ale absolutně nepustí. To znamená, že celý ten try catch je lež. Naopak C# potom tak úplně není. Když si pustíme tady tenhle kód, je to úplně alter to samý, akorát místo stringu tady mám true. Tak to zkusíme pustit. Vidíte, že ta výjimka z toho tasku 2, tady je vidět výsledek, se zachytí. Jo? Zpracování té výjimky tady je prostě jenom dumpnutí do těch resultů. Takže prostě v C-Sharpu to funguje jinak trošičku. Budeme se pokračovat dál, mimochodem je to TypeScript, kdybyste si nevšimli. Je to trošičku otypovaný. Ale async await jsou klíčové slovíčka, které máme i v JavaScriptu a chovají se tam podle mého výzkumu naprosto stejně. Prostě věci, na které se nečeká, tak ty chyby z toho se nehandlují. No, nicméně, jak jste si všimli, tak ty tásky, když si jako chceme ty chyby zpracovávat tady tímto způsobem, tak jdou za sebou, což není úplně efektivní, že jo, občas chceme ty věci paralelizovat. To je ten můj druhý příklad. Tady si ty tásky vytvoříme, tady na ně čekáme postupně. Jak to vypadá na tom execution grafu, všimli jste si, že ten druhý je rovnou failnutý, abychom byli v té samé situaci jako předtím. Podívám se na execution graf. V tom kódu je napsaný, čekáme na task 1, čekáme na task 2, čekáme na task 3. Pokud něco z tady tohohle čekání selže, že jo, tak zpracujeme chybu. No, co se stane je, že čekáme na task 1, čekáme na task 2, ten je teda kratší, ale nicméně do toho místa se dostaneme až po té, co skončí task 1. No a task 2 selhal, že ano, takže se nám pustí error, ten se zpracuje, no a task 3 si běží a běží a běží a je mu to úplně jedno, že dávno přesahuje čas, který běží ta funkce run 2, protože ta run 2, když se podíváme zpátky do toho kódu, tak jediný na co čeká poslední je na execution té zpracování té chyby, že ano. Takže task 3, který jsem schválně trošku prodloužil, prostě na ten se nečeká, to znamená, že ta vaše funkce, ten váš task, který jste naprogramovali, ta asynchronní operace, skončí dávno předtím, než vlastně vůbec doběhnou vaše dílčí asynchronní operace. No, jak to vyřešit, že jo? Nabízí se promise all, to je taková krásná funkce přímo nativní JavaScriptu, která nám slibuje to, že se počká na výsledky všech promisů. No, do té doby dopadne nějaký nefailne. Zkusíme si to pustit, ať vidíte, co to dělá. Tada, chvilku to trvá, se kompiluje TypeScript. Výborně. Zatím se podíváme na ten execution graph. Pustí se task 1, task 2, task 3. No, ale jakmile task 2 selže, tak promise all přestane čekat na úplně všechno. Na všechno se vykašle, zpracuje chybu, respektive vyhodí tu chybu, zpracuje ji a tím to končí, tím to hasne. Nečeká se ani na task 1, ani na task 2. Ještě navíc, jediná informace, co dostanete z toho promise allu, je, že něco selhalo. Nevíte, která z těch dílčích asynchronních operací selhala, víte jenom důvod, proč selhala. Respektive víte, jako, co vám to vyhodilo, nevíte, co to vyhodilo. Jakože, kdo to vyhodil, ale víte, co byla ta vyhozená věc.
No, tak jsem začal googlit, jak tady tenhle ten problém vyřešit. Já chci vidět sakra, kdo to vyhodil, a chci taky vidět, jestli se povedly ty věci. A ještě třetí věc, co bych si moc přál, je, aby se taky počkalo na to, než se vlastně všechny ty moje dílčí operace dokončí. No, googlil jsem, googlil, nevygooglil jsem nic. Napsal jsem si sám takovou věc, která se jmenuje Wait for All. Vlastně kecám, vygooglil jsem kousek kódu na Stack Overflow. Nicméně žádná knihovna, koukal jsem na Bluebird, koukal jsem na RSVP. Nenašel jsem, to jsou knihovny, které řeší promysly mimochodem, nenašel jsem žádnou ani jakoby jejich rozšíření té specifikace oproti standardu. Nic to prostě, nikdo to neřeší. Asi jsem jediný, kdo má ten problém. No, Wait for All dělá to, že nejenom, že čeká na dokončení všech těch operací, taky ten výsledek, co vám vyhodí, vypadá trošičku jinak. Když se podíváte do kódu, zpracování té výjimky je mimochodem jako nějaký konzolog, že tohle se stalo, a zároveň nějaký pretty print toho, co se stalo. No, výsledek je takový, že abych docílil všech svých cílů, tak mi to vyhodí nějaký hodnoty v array, tak jak normálně dělá promise resolve, že jo, prostě v tom pořadí, v jakým tam dáte ty asynchronní tásky, tak v tom pořadí dostanete výsledky. No a mimo to ve stejném pořadí dostanu taky chyby. To znamená, že tady vím, že ten druhý task selhal for some reason a tady mám výsledky těch ostatních. Zároveň si můžeme podívat na ten execution graph, teďka už vypadá trošičku jinak. Čeká se prostě na všechny tři, které běží paralelně, až doběhnou všechny, zpracuje se ta chyba. Samozřejmě, kdyby neselhal ani jeden, tak ten wait for all nevyhodí vůbec chybu, prostě jenom vrátí ty výsledky tak, jak normálně dělá promise all. No. Takže asi tak. No, a co na to C-Sharp? C-Sharp má takovou alternativku, jmenuje se to task wait all, ten čeká opravdu na vyhodnocení všech těch tasků. Můžeme to pustit. A ještě tady musím změnit číslo. Dal jsem tady schválně 3 vteřiny, abyste mi věřili, že to opravdu čeká na vyhodnocení všech těch tasků. Takže aha, ještě bych mu nemusel mít nic označeného. Takže to opravdu bude trvat 3 vteřiny, než se tam objeví ten výsledek. Bam, je tam. Co se stane, je, že dostanete takzvanou aggregate exception, která obsahuje agregovaný logicky všechny ty exceptiony, co vám to vyhodilo. Jediný problém s tím je, který mě se úplně nelíbí, je, že návratová hodnota toho, nebo návratový typ té funkce wait all je void, takže výsledky si můžete sehnat někde jinde. Ty zkrátka z té funkce nedostanete. To je všechno. To je můj problém, nemám žádný řešení. To si musíte naimplementovat sami. Ještě vlastně jednu věc jsem vám chtěl ukázat, na to jsem trošičku nezapomněl, ukázal jsem, že se to neodchytává. Výborně, tak to je všechno. Jenom dávajte si na to bacha. Dokud na věci nečekáte, tak se neodchytávají chyby. A když používáte promise all, tak je dost možný, že vám to skončí daleko dřív, než doběhnou všechny operace.